Základem běžecké techniky je správné držení těla a uvolněnost. Na těchto dvou aspektech stojí a padá váš úspěch pro zvládnutí dobré techniky a tím i ekonomického a zdravotně šetrného běhu. Podívejme se na dva nejvíce rozšířené typy špatného držení těla. První je lámání se v pase, což je asi nejrozšířenější špatné držení těla, a druhé takzvané sezení při běhu. Pozorovali jste se někdy, jaké máte držení těla? Je vám některé z těchto držení povědomé? Pojďme se podívat, jak by to mělo správně být. Vytáhněte si páteř, jako kdyby vás někdo tahal za korunní část hlavy směrem nahoru. Zašoupněte bradu do zádu, ramena nechte uvolněně podél těla. Nedělejte to, co nás učili na základce, ramena do zádu a dolů, protože budete mít tendenci se prohnout v zádech a budete zapínat mezilopatkové svaly, takže tam nebude žádná uvolněnost. Podsaďte lehce pánev, aby byla vodorovně se zemí. Tady jenom pozor, abyste při podsazení pánve neaktivovali velký sval jižďový a přímé břišní svaly. Jinak nebudete moci správně dýchat a nebudete mít uvolněné nohy. Kolena mírně pokrčená a nohy ve směru, kam běžíte. Většina lidí je v bederní oblasti prohnutá, proto se lehoulince předkloňte dopředu, abyste měli hlavu, ramena, kyčelní kloub a kotníky v jedné ose. Podívejte se do zrcadla a sami si zkontrolujte, jestli jste perfektně nastavení. Pokud se takto nastavíte, tak máte jen z 50% vyhráno, protože těch druhých 50% je, že při tomto držení těla budete co nejvíce uvolnění. Je to velmi tenká linie, být co nejlépe nastavený, ale přitom být co nejvíce uvolněný. Kolikrát si lidé na mých kurzech perfektně nastaví, pak se rozejdou a říkají, já se v tom cítím jako robot. No ještě aby ne, když nemají tam tu uvolněnost. Vyzkoušejte si sami dva velmi jednoduché testy. Vysuňte hlavu dopředu, jako když koukáte do počítače a vnímejte, jak začínáte více zatěžovat číjové svaly. Svaly, které dennodenně přetěžujete, když koukáte do monitoru. Ještě aby vás nebolelo za krkem. Proto je potřeba zasunout hlavu do správné polohy, ale ne příliš, abyste neměli příliš velký svalový tonus těchto svalů. U druhého testu si vyzkoušíte, které svalové partie zbytečně přetěžujete, pokud se při běhu lámete v pase. Vyskočte ze židle a zvedejte nohy a zároveň se začněte předklánět v pase. Když se pořádně zlomíte v pase, cítíte, jak mnohem více namáháte stehenní svaly a svaly v bederní oblasti. Právě v extrémních polohách je to dobře cítit. Ale i když se lámete jenom málo, přesto tyto svaly zapojujete. Sice méně, ale zapojujete. Což vás stojí energii, kterou byste mohli využít, abyste byli při běhu rychlejší, nebo abyste doběhli dále. Psychika a naše fyzické tělo spolu úzce souvisí a navzájem se ovlivňují. Všimněte si, jaké máte držení těla, když jste smutní. Já chudáček, nesete si ten svůj hrobeček, je vám všechno úplně jedno, ať si padají trakaře. No a všimněte si, jaké máte držení těla, když jste veselí. Ahoj, nazdar, jak se máš? Chcete se o tu vnitřní radost podělit, proto máte taky úplně jiný držení těla. Nikdy to není tak. Ahoj, jak se máš? Snažte se správné držení těla aplikovat nejen ve stoje, ale také když sedíte a běháte. Správně se nastavte a do toho se co nejvíce uvolněte. Není to snadné, ale je to proveditelné. Při správném držení těla vaše kostra podporuje vaši hmotnost a přebírá úsilí, které by jinak musely vytvářet vaše svaly. Čím lepší a uvolněnější budete mít správné držení těla, tím více budete šetřit energii a také méně zatěžovat svaly, úpony a vazy. Proto běhejte bez zbytečného úsilí, anebo nejlépe běhejte úplně bez úsilí. Ahoj a přeji hodně radosti při běhání.